Strana 24, cvičení 3, přečtěte si zadání, no a samostatně vypočítejte. Předušte si k tomu video. Tak jak vám to šlo? 500 děleno 10, 0 pryč. 50 plus 30. 80 x 40, 8 x 4, 32 a 2 0, 3200 děleno 80, 0 pryč, 32 děleno 8, 4 s 0, 40 děleno 2, to je 20, 20 děleno 4, to je 5, krát 100, 500. Šlo to rychle, že jo? Tak se podíváme, jestli jsem se nespletl, nespletl, no a v tom druhém, to si zkontrolujte postupně výsledky. 144, 104, 52, 526, 60 tisíc a celkový závěrečný 10. Tak, jenom taková drobná matematická rozcvička.